Se svými osobními údaji nakládáme na internetu v podstatě denně. Mnohé aféry z posledních let ukázaly, že údaje, které sami zadáváme třeba na sociální sítě, mohou být snadno zneužity. Běžnou praxí je i jejich využívání k cílenému marketingu. Co všechno je osobními údaji a jaká práva v souvislosti s nimi máme, si povíme v tomto videu. Definice osobního údaje je značně široká. Může jim být skutečně cokoliv, co povede, být s doplňujícími informacemi k identifikaci konkrétního člověka. Osobním údajem tak je zejména jméno a příjmení, adresa, datum narození i rodné číslo. Dále také telefonní číslo, e-mailová adresa, IP adresa nebo fotografie, pokud z ní můžeme určit vyfocenou osobu. Podobně široce jako osobní údaj je definováno také zpracování osobních údajů. Jedná se o jakoukoliv operaci s osobními údaji. Počínaje zaznamenáním přes uložení až po jejich zničení. Zpracování pak provádí správce, případně jej může svěřit zpracovateli. GDPR vychází z toho, že každý svobodně rozhoduje, co s jeho osobními údaji bude. Předně máme právo na přístup k osobním údajům, jež se stává z povinnosti správce sdělit nám na žádost, zda naše osobní údaje zpracovává. A pokud tomu tak je, musí nám poskytnout předepsané informace a kopii zpracovávaných osobních údajů. Dále můžeme především požadovat opravu nepřesných či doplnění neúplných osobních údajů nebo jejich výmaz, pokud již není dán důvod k jejich dalšímu zpracování. GDPR neříká, že za tento prohřešek se ukládá taková pokuta a za tento taková. Vždy záleží na okolnostech daného případu, třeba na závažnosti a trvání porušení GDPR, či na tom, jak správce spolupracoval s dozorovým orgánem na nápravě situace v případě porušení našich práv mu hrozí pokuta až do výše 20 milionů EUR nebo 4 celkového celosvětového ročního obratu, podle toho, co je vyšší. Za nepříliš závažný prohřešek může úřad pro ochranu osobních údajů uložit pouze napomenutí. Pokud máme podezření, že správce naše údaje zpracovává v rozporu s domluveným účelem, dostatečně je nezabezpečil či ignoruje naše požadavky, můžeme podat stížnost k Úřadu pro ochranu osobních údajů. Ve spolupráci s Evropskou spotřebitelskou organizací jsme pro vás připravili interaktivní hru Než řekneš ano. Ta vám zábavnou formou vysvětlí, jak se chovat na internetu, na jaká rizika si dát pozor a jak chránit své osobní údaje. Navštivte www. Než řekneš ano, CZ.